že to samozřejmě tak všichni vnímá. Jinak pan Yamaha, nebo jak to je, to slyšíte, tak skutečně Yamaha pochází se. Ahoj! Pan Yamaha před pár lukami začal vyrábět hudební nástroje. Když to byla celé show, tak začal vyrábět motorky. Ne všichni pánové to vědí, někdo ho duje. Právě sám někdo ho duje motorka. A určitě možná jste si všimli, že logo Yamaha pro hudební nástroje bylo by právě těch motorek je stejné. A jsou tam vlastně ladičky, jo? Takže ty motorka má logo, kde jsou uprostřed vlastně ladičky. Ty šipky jsou vlastně ladičky. No a když to teda potom začal vyrábět ty motorky a potřeboval samozřejmě ty hudební nástroje prodávat, tak přišel se školství a samozřejmě systém, který ty děti učil na ty hudební nástroje. Tak, a já to nebudu dál protahovat, protože děti už jsou připravené, tak u nás je kostýmy, takže prosím pojďte. A začíná nám ptačí svatba.